Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a tentokrát vítejte u pořadu Show and Tell. Trošku netradičně, ale myslím si, že to bude určitě zajímavé. To, co vidíte přede mnou, je obrovské množství top loaderů plných většinou karet Tampa Bay Lightning a je to vlastně, jsou to karty na přeprodej, takže jsou to karty, které půjdou u nás do nabídky. Máme je od Zdeňka Průši, kterému moc děkuji za takovou parádní nálož karet. Není tam jen Tampa, ale z velké většiny jsou to karty Lightning. Dostali jsme další krabičky, kde nebude karty v top loaderch a ve slivech, všechno precizně zabaleno a je tam taky spousta zajímavých karet, paralelek, insertů a podobně, ale to bychom tady byli hodně dlouho, takže já jsem se rozhodl, že aspoň spolu projdeme ty top loadery a projdu to v rychlosti, tak jak to přišlo, já jsem to prošel jenom bokem. Teď si to projdem, co tam všechno je. Tak jdem se na to mrknout. Takže Sign of the Times, Black Script, Tyler Johnson, 2020 Champs, vyhráli Stanley Cup, v základní variantě, to jsou vlastně 2021. Chronology, Ruslan Fedotenko, Mikhail Sergachev, tady je SP Authentic Limited Automateriál, Jenny Gord, 37 Zesta, krásný autopatch. Jaký má číslo Jenny? Má 37, tam bokem, Kyle Foot, no. A Jenny Gord, takže tady máme vlastně Jersey Number Limited Autopatch. Kyle Foot na Stature. Jenny Gord Chronology, Mark Denina BA Player 2000-2007 a nebojte se, že by byl vlastně vystavený na slunci ten podpis, on je vlastně modrá s černá nejdřív, ale tyhle BA Player myslím byly černou fixou, box jsem si otvíral. Premier Rocky Auto Volkov, RPAčko, tohle jsou 7-8, The Cup, Matt Smeby, Black Diamond Kučerov, Nikita Kučerov exkluzivka, a tohle bude z SP Authentic si myslím. Update, ještě vycházeli v SP Authentic jako updaty. Vinyl Cavalier exkluziv, Matthew Joseph Exquisite Rookies. No, nemám rád, když někdo takhle vystavuje, ale karty vlastně. A to většinou, když někdo fetí jako novou sbírku a nechá si tam takhle přes toho hráče ten dělám stejně, to budeme vybalovat a na zpracování a nechá tam tu papírovou pásku přes toho hráče vyfotit, že chce prezentovat nové karty. Tady Silhouette, Alex Killor podepsaná. Tak. Známá brankářka, Marion Raum s krásným podpisem, parádní karta, raritka. A bude tam bude tam i karty Karla Vymelky, takže to si myslím, že pro uživatele hodně zajímavé. To Fluorescence vypadá dobře, jsou dosti citlivý tyhle, takže tohle vypadá fajn. Karla Vymelka na MVP Watch, vlastně Diecut, Colors and Contours do 250. Series 2, tyhle jsou v Series 2, takže to není sem MVPček, ale v Series 2. Kučerov do 250. Purple FX Synergy, oblíbené Masterpieces, Ben Bishop na podpisu a Obsidian Scripts Ultimate Collection Nature Debut, Jonathan Drouin, velký talent svého času, furt je považován za velký talent, když stále nenaplnil. Ben Bishop, SP Gamers podpis a tohle jsou tuším Panini Anthology, Jonathan Drouin a Brandon Morrow a to vlastně je série, kterou Panini končila v hokeji, skončila, oni už neměli licenci v tu dobu, ale měli ještě spoustu materiálu, který chtěli použít, takže podpisy na samolepkách, krásné peče, některé ty karty byly zajímavé, ale prostě jsou takhle bez fotky, bez licence, jo. Takže Brandon Moron, Jonathan Duan, Carter Verhage, jersey, Carter Verhage auto, tady je Emerald, krásná Emerald Dominion, Bena Bishopa,
5 z 5. A tady máme hromádku. Bude tam spoustu, si myslím, artefaktů, co jsem tak procházel. Brandon Point Harpo do 20. Takže to bude až na druhý. A i v těch vlastně kartách, co nebyly v top loaderech. Myslím, že budeme mít základ druhý Taylora Johnsona, velice šikovný hokejista. Myslím, že se dlouho dobu přehlížel. Jo, tady vidíte vlastně Emerald, Copper, vlastně Aqua, klasika Jersey a Purple do 20. Myslím, že těch artefaktů tam bude více. Začnu posouvat dozadu. Myslím, že musel zrovna nechávat tuhle technology. Krásně jsou ty SP Authentic, tak tady z SPX, krásný opět Taylor Johnson, vlastně pitch auto, 14 ze 49, krásná karta, nádherné inzerty z Black Diamond, Diamond Cutters, tady Brandon Point, Kucherov na premiér, Steven Stamkos Certified do 25, Mirror Red, Signature Packs Anders Lindbäck, Cirelli Ultimate Rockies Autograph, Cirelli Rocky Signature Shots, to vlastně není jako hokejka, je to vytvořený povrch, ale na tom Hansen podpis, je to zajímavé, Kucherov Premier Jersey, Sergachev Signature Sensation, jsou ze Series, Black Diamond řadovka Brandon na Pointa, Kucherov Allure Jersey, tady třeba tam párkrát i Patrick Kane, takže nemusíte se bát, že by tam byla striktně jenom Tampa, Patrick Kane na Stager Blue do 45, Calfoot Green, tady máme dále Dave Andrejčak, Engrind. Jsou krásné karty. Tento pouze už trošku ulepeně to vyndám, stejně to půjde ven. To jsou krásné karty. Kolikrát škoda té hokejky tam, že je to vlastně někde taký odrezek jenom, že by to mohl být vlastně povrch, ale jsou to parádní kousky, kapitán utězu Stanley Cupu z roku 2004. Kucherov Stager Gravitas 85 a do 99 na portrétu. Viktor Hedman a jeho artefakt Ruby, Jersey. Sean Day, Clear Cut Young Guns, Sean Day, klasická Young Guns, Girlfoot, Young Guns Canvas. Tyhle jsou krásný, to jsou Titanium Pacifiku, vlastně bylo 8 balíčků, nevím, jestli tohle jsme přímo rozbalovali a byla tam jedna patch variation, to jsou dosti vzácné, a ní Frederick Modin 125 z 250, Matthew Joseph Engrade Rocky Auto, tyhle jsou taky parádní, Stanley Cup Winners Limited, je vlastně krásný insert v téhle sérii, a pak jsou v podepsané variantě. Nádhera, myslím, že Jany má u nás celou sbírku těhle. Myslím, na nich skvělá jména. Jany Gordy, naše oblíbené Banerier z SP Gamers, to stejně platí o aurumkách jako Hitus Artifacts. A Memorable Memories z premiéru Nikita Kucherov a Tyler Johnson na Jersey The Series. A Brilliance, Jany Gordy z The Cup. Další krásný Black Diamond insert, tentokrát Diamond Gallery, Nikita Kucherov, Trilogy Signature Packs, Ben Bishop, Banerier, Brandon Points, SP Gamers, Retros, SP Authentic v limitaci 34 ze 100. Tady máme zase nějakou změnu. Přichycené to je Matthew Joseph Autofacts a Martin Brodeur na Crown Royal Jersey. Do 400, zajímavý kousek. Jeremy Swayman na SPX Finite a z Extended,
99. Mika Zibanejad, The Cup, trenér by SP Game News a teďka Marty Senlouy na Crown Royal 2013-14 Ruby do 99. SP Game News Brandon Point, takhle je to taky krásné na prezentaci. Ale ano, ty top loadery složím na převoz Jonathan Drouin, Ultimate Rookie Autopatch, svého času mohla být velice zácná karta. Teď už asi pravděpodobně cena bude nižší. Tak. No, máme 10 minut a ještě jsme pořádně nezačali. Já to zkusím trošku zrychlit. A no, teď nemůžu se nezastavit. Victor Hedman, Emerald Surge, Platinum 15-16, 7 z 10. A Hedman, Close Encounters, Black Diamond, Diamond Man, Jersey, Black Hardware, Michal Frolík. Michal Frolík, Gangan, Tyler Seguin, Nick Robertson, Rocky Zay, Stager, Carter, Verhage, Tankos, tohle byl Flare Retro, Keith Oli, Cole Lind, Miro Heiskanen, Stager. Budeme tady ještě dneska co dělat. Práci portfolia a jsou Varefotos, myslím, Panarin, Rukýr, Klingberg, a Prosvetov, Young Guns, Dustin Mayo, Jan Jeník, francouzská varianta Jan Jeník a klasická, myslím, že tam byla někde i Dirkat, Dir Graham a ročník předtím, nevím, jestli to pak není updatem, a Samuel The Times Black, 33 z 49, Kiviranta, podpis ze Stager, Sirali, Point, Vasilevský, Jelesin, Kurašev, Barabanov ze Stager. Dalších pár Stager. J.T. Brown na Limited Phenom, to je vlastně manufaktura a na ní podpis, je velice pěkně udělané, vlastně dva roky to dělali, pak se tam i mění ty loga, třeba je tam logo vlastně Alternate nebo NHL a podobně, Kučerov, ty starší Parkhursty, a ještě dřívější styl dělání, jersey s tím, prostě kdyby něco vystřílili do už hotové karty, Adler Johnson, Jersey Horizontal a tady je Björkstad, Signed of Times Black a na klasické je krásný Drew Doughty Artifacts Emerald Jersey Patch 21-22 7-65 nádherný kousek JJ Peterka Retro a Young Guns Hedman a Stemkos. Pardon, bych vás ošidil a celou hromádku. Možná toho druha. Tak, pokračujeme. Je tady větší část. Pět Maroon. A to jsou vlastně ty holandské do 50, 22 z 50. A teď mi Neon Border. Victor Hedman Black Canvas. Trilogy Teammates, jsou to Trilogy, správně, Trilogy 9-10, Le Cavalier St. Louis, nějaké obyčejnější karty, tyhle jsou hezké, Roman Hammerlík, MSPX, Clearcutka Josefa Vasilevský, projdu další Diamond Man Reddick, to král Hedmana, nevím, jestli ten byl Kučerov, nebo to byla stejná karta, což je dost možné. Tady v těch silnějších bylo více karet. A Dick Drury, Canvas, Young Guns. Já to projdu. Series a tady to vypadá na Stager. Ano, jak mu to více Black, Brandon Point a Corey Perry. Tak. Mackenzie Envistle. To bude Associate z SP Authentic. Znáte, že to není clearka, že vlastně vystoupla.
Pierce Sutter, Silver Spectrum, nějaký Siri z Chicago, Kane a Debrinket. A Spectrum FX Curl Food, Spectrum Future Watch, Pierce Sutter Future Watch, Alec Regula, Future Watch, karatové hegy bez podpisu, Nikos Jenigor, Sign of the Times, Black Diamond Debut, Ross Colton, Vasilevsky na Netgear, Victor Hedman, Black Diamond, Mine Relics, Curl Food na Premier Jersey, tady můžete vidět, že už tam svítí artefakt, tak u ty doby. Emerald, já nebudu říkat ty názvy, ty jste viděli v Showtelu. Pes, to nejde do 85, Royal Blue 199, Autumn 75, Jersey, Ondřej Palát. Krásný, Alex Boje, Paje Buret. Do 10, roky desítková, Boris Tkačouk. Roky podpis, Kiviranta, Mike Bossy 20. 22, vlastně řadovka, jersey number, je tam limit, teď jsou UPG Premier, jsou Aleksandr Romanov, vypadá, že to přišlo, a vlastně Redemption, Rube Hintz, Sign of the Times, a jersey Viktor Hedman 2021, a kapka Viktora Hedmana. Další Emerald Jersey Patch. Letos to dávají naopak. Já teď nevím vždycky, na kterou stranu to je. 36-65. Hej, Kučerov Jersey. Opět Kučerov Jersey. Hedman Remnants. Hedman exkluzivka s vlastně s Extended. Aktuální artefakty Emerald Legends Vincent Cavalier. Brandon Boyd Emerald, Quinton Byfield, Royal Blue Rocky, 299, Roman Jersey Emerald, Black Diamond a Nikita Kučerov Clearcut řadou, nebo Clearcut ze Series. Tak, mi to tady vypadá. Speak Martin St. Louis, podpis ze Stager, krása, Buy a Bullet, teďka do 65. Jenny Gord, podpis SP Authentic, jersey, Marty Sedlý, Hedman, Kelfurt, Nostager, Aleksandr Volkov a z druhé strany Nikita Kučerov. Nikita Kučerov, Retro Limited, do stovky, Alex Ovečkin na Black Diamond, francouzská vojeneta Taylor Johnson a tady máme Anaheim, je to Jamie Drysdale, Rocky Sparkling Scripts z Black Diamondu, krásná karta. Joe Velano, Rocky James, National Hockey Card Day, Harry Carlson, další card day, to si dává navít, Cirelli, Rocky, Sub-Zero a Kučerov, Red Bounty ze Synergy. Tak, chvilku to nebudu mít kam dávat, to je to množství, Brandon Point, Volkov Ultimate Jersey, Diamond Legends, Black Diamond, Marty St. Louis, tady mám Karla Vejmelku na Young Guns, myslím, že je to vícekrát Carter Berhigi, opět Netgear, opět Volkov podpis Taylora Reddish, nových SP Game Used, Viktor Hedman Red Prism a Aleksandr Volkov už taky myslím byl jednou minimálně. A to není, že bych to jel znovu, ale těch karet, ano, zde dá více Volkov, to je zase silnější, to budou podle mě inzerty a nebudu vytávat, jak jsou MVPčka Brad Richards na Tops C55, kde se to pak liší vlastně podle zadní strany, tam Stanley Coverage, no tenhle těch variant je hodně. Black Cavalier na Izibit a Branko Radivojevič na Tops C55, vlastně Game One Jersey, to je zajímavý. Takhle se dělají teďka Allen Inginter v baseballu, které sbírám, ale jsou dost propracovanější, tady ten rameček je takový zvláštní. Taylor Reddish, Clearcut, Young Guns, Stager, Volkova, Brandon Point Remnants a tady je zajímavá karta. Myslím, že už byla na absolutu Superscripts, Arthur Ribes, SPX. Tak.
poslední řada, než to ukončíme. Remnants, Pointa, Palác, Sobro Spectrum, Kelfoot, Rookie, Podpis, Tyler Johnson, Robby, Willem Nylanders, Silo Spectrum, další Stager, Martin Kalt, Rookie, Gravitas, Ovečkina, 85, Tyler Bertucci, Emerald, Ilya Samsonov na podpisu, Braden Schemer na podpisu do 65 ze Stager, Denochara, Artifact, Threads of Time, a Brad Marchand na Stager Green. Tak, tady je Silhouette Richard Pánik do 25, je to krásný patch. Carter Vlahek, Redemption Rocky Auto, Anthony Cirelli Rocky, Nikita Kucherov SPX, Kelfoot SP Gamius Premier Jersey, Nikita Kucherov Premier Jersey, Trilogy Jersey, Ben Bishop, Point, Cirelli, Premier Auto, Ice Premiers, Autograph, zajímavý. Nikita Kucherov Previews OPG, je to OPG Platinum Preview, ale jsou v OPG. Máte napsaný Preview a je Made King 99. Svitov, nadějný nováček svého času. Private Stock Titanium Rookie Red, tady zase je více rokaret. Vincent Cavalier, Black Diamond Jersey, původník Black Diamondu, kde bylo ještě hodně karet. Rookie, Slater Kukuk, Emerald a klasická 99, Jake Dotchin, Ki a Kelfoot. Young Guns. Insert Parkhurst, All-Star Skills, Ben Bishop je to. Social Signature s Tim Connolly, Ultimate Kucherov, zase více do karet. Ben Bishop, SPX Jersey, nevím, jestli tohle je poslední ročník SPX, vlastně 15-16, jsme otvírali Connorova ruky sezóna a tam bylo ještě hodně karet, byly krásné. Banelier, Kucherov, Darren Pupa, Donors Preferred, jsou krásné karty, byly v takových plechovkách a většinou byly zničené ty rožky, které tam lítalo. Ondřej Palát, Royal Blue, nebo a tohle bude Blue Cubes možná ještě. Do 65, první roční platinumy. Ultimate Access Brandon Point, Cirelli Sub-Zero, Kucherov a tam bude si Hitman, Orange, Brandon Point a další Karel Vejmelka, takže sběratelé Karla se nemusí bát, pár jich mít budeme. Doplníme Jan Grant z Karla Vejmelky. Vinny na Cavalier ze Zeny 10-11, Remnant Svehlmana a Carter Verhey i Rocky. Poslední hromádka, máme to, stíneme to do půl hodinky. Divisional Jersey, Nikita Kucherov, opět Cirelli, Young Guns, Jakub Galvas, je více karet asi z Skybox, Buidon, Premier Rookies, něco staršího, jsou to, je to Pacific Omega 99 2000, bude jich tam asi více. A tohle je paralelka Gold do 299, tak se velice špatně schání v dobrém stavu. Joseph, Joseph Premier Rookie Jersey Gold, tady Rookie Heroes, Tim Hortons, Alex Debrinket, Patrick Laine na Stager Green a tady hezká Diamond Red League Rockies, Matthew Phillips do 45, takhle silná karta, to vlastně měl by být diamant. Tvořený a prdekem. Tak. Poslední část. Jaromír Jágr. Premier Jersey. Tohle jsou 16, 17, ano. Moc krásná karta za Floridu. Connor McMichael. Rookies Blue Spectrum. Ty bývají vlastně v blástrech. Rookie Fabrics Jonathan Huberdeau a Quinton Howden. Sub-Zero krásné karty. Tak je na tom přilepený viník.
Takhle to lépe vidět. Sub-Zero, Roberto Luongo, High Voltage Insert z Pacifiku, Kelvin Turkauf, Logi, zase větší část, a Volkov, Cedric Desjardins, Panini v Luxury Suit a Ryan McDonough to uzavře clear cutko. Takže to ploudrech byly samozřejmě ty lepší karty, i pár insertů, pár skvělých asi typu tak 400 dalších skvělých paralek insertů Tampy. To máme na zpracování, typu, že během příštího týdne už by to mělo být z velké části v nabídce. My se dáme soutěž, dám to takhle, kdy už mám začal duben a v dubnu soutěžíme o SPX 2122, které jste mohli vidět na našem kanále otvírat a velice se povedly. Je to takový riskantní produkt, proto jsem jej zvolil do soutěže pokud za 1200. Žádná levná záležitost, to můžete vyhrát i vy, pouze za to, že budete naším odběratelem a budete odpovídat na dotazy v jednotlivých videích. Stačí odpovědět pouze na jedno video a už máte jeden hlas, máte šanci získat. Na čím více videí v měsíci dubnu odpovíte, tím větší šanci máte, takže si dejte odběr, ať o nic nepřijdete, když tam dáte ten zvoneček, tak vlastně nepřijdete o žádné video a vlastně můžete odpovědět na všechna videa a máte tak větší šanci získat ten box. A jaký je dnešní dotaz, ten se vám ukáže teďka na obrazovce. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí a budu se těšit, jak se objeví tyhle karty v nabídce na našem webu absolutkartcollector.cz. Mějte se krásně, ahoj.